Vítejte u 9. zápasu této sezóny, ve kterém nás dneska čeká duel mezi pražskou Spartou a pardubickým Dynamem. Bránu Dynama v dnešním zápase bude hájit ruský golman, což je Konstantin Barulin s číslem 30 a proti němu se dnes postaví spartianský brankář Matěj Machovský s číslem 35. O2 aréně již všechno připraveno a zápas právě začíná. Na vhazování byl úspěšný Tomáš Zohorna, nyní Mikuš. Opět Zohorna v akci, Zohornův pokus a Machovský má první úspěšný zákrok v tomto zápase. Zdráhal. Zdráhalová střela a Machovský opět připraven ve svém brankovišti. Tak Dynamo stoupilo do začátku utkání velmi aktivně. Machovského dokázalo prověřit hned dvakrát, ale oba dva pokusy pardubických hráčů dokázal Matěj Machovský zlikvidovat. No a tady byla další střela, tentokrát se o ní postaral Jan Zdráhal s číslem 34, ovšem Machovský opět připraven. Spartianský brankář přidržel kotouč, takže se bude vhazovat v útočném pásmu Dynama. Mikuš, zblokovaný pokus, ještě Zdráhal, Kamara. Nachází Mikuše, Zohorna, Jan Zdráhal, kotouč mu byl vypíchnut, ale stále jsou u kotouče hráči Dynama. Mikuš zkoušel Machovského pozornost, ovšem slovenský zadák netrefil bránu. Ondřej Němec, čerstvá posila pražské Sparty, která přišla z brněnské Komety, nyní Formán. Stále Miroslav Formán, no a tady byla velká šance, ve které byl Michal Řepík. Pozor na Němce, ale akce pražské Sparty nemůže pokračovat, neboť byl pískaný offside, takže hra se bude stěhovat do středního pásma. Tady máme ještě jednou z opakovaného záběru tu velkou šanci pražské Sparty, ve které byl Miroslav Forman a poté Michal Řepík. Ovšem Barulin dokázal celou situaci vyřešit, nakládal. Patrik Poulíček, stále Poulíček, ovšem Tomášek mu ukradl kotouč, nakládal. Jan Kolář, Patrik Poulíček, vysílá na steč Blimla, dobře se rozjel Matěj Bliml, ovšem kotouč mu byl na poslední chvíli vypíchnut. Kolář, Poulíček, pohotový backend, pardubické 44, ovšem ještě pohotovější byla lapačka tohoto muže, což je Matěj Machovský, který si se střelou Patrika Poulíčka dokázal bez problémů poradit. Hra ovšem zůstane v obraném pásmu Sparty. Kolář, tohle byla velice slabá střela Jana Koláře, která neudělala spartianské defenzivě žádné problémy. Paulovič, ovšem bojuje o kotouč s Tomáškem a to neúspěšně. Rousek, stále Lukáš Rousek a Barulin má nakonec kotouč ve své moci. Lukáš Rousek se tam snažil dobře proháčkovat, no a nakonec z toho i byla vyprodukovaná střela na bránu Dynama. Polášek, Košťálek, Lukáš Rousek, Jan Košťálek, Sukel, Rousek, trefil jenom Matouše Sukla. No a tady je další šance pražské Sparty. Roman nyní u kotouče, nyní Tibor. Radoslav Tibor zkusil pozornost Matěje Machovského, ovšem střela se Tiborovi vůbec nepovedla. Sukel, atakuje ho tam Horký, ovšem zatím neúspěšně. Formán, stále Miroslav Formán, hlídá si ho Kolář, no a bylo to s faulem bohužel pro Dynamo. Jan Kolář se provinil proti pravidlům, no a už tady máme záběr na pardubickou 29, jak si jde sednout na trestnou lavici, tady už to máme, takže Jan Kolář na trestné lavici a to znamená, že tu máme první předsilovou hru v tomto zápase a bude jí mít Sparta. Navazování Zohorna ovšem neuspěl, Jandus, zblokovaný pokus, ještě tam byl pech a výborně Barulin. Co teď Miroslav Formán? To je dobrá nahrávka na Dvořáčka, ale parádní zákrok Barulina, který se stačil přesunout ke své tyči. Co teď Mikuš? Chvíle klidu pro Dynamo. Juraj Mikuš stále pokračuje v akci, ale Martin Jandus si na něho počíhal. Jandus stále u kotouče, vybírá si Formana pro kombinaci. Miroslav Forman vyváží nebojácně kotouč. Formanová dělovka a Barulin si opět počínal bezchybně ve svém brankovišti. A Sparta teďka začala Dynamo
docela tlačit, nedá se co divit, Sparta má přesilovou hru, která bude ještě trvat 26 vteřin, Rohlík nyní navazování, ovšem neuspěl, Tomášek, na to je gól, takže pražská Sparta využívá početní výhodu a dostává se do vedení, když Roman Horák s číslem 51 překonává Konstantina Barulina, no a Sparta tedy vede 1-0. Velice dobře sehráno od spartianských hráčů, no a Barulin byl naprosto bezmocný. Navazování Poulíček ovšem neuspěl, co teď Horák? Byl zastaven pardubickými obránci, Bliml výborně odzbrojil Košťálka, no a Bliml může pokračovat úplně sám. Stále Bliml zkoušel hledat ještě Pauloviče, ovšem neúspěšně. Takže u kotouče Jan Košťálek, Polášek, nyní Rousek, vyhnul se Nakládalovi, Kolář výborně zapracoval, nyní ale Košťálek, stále Jan Košťálek, no a pozor, to byl další faul pardubických hráčů. Jeden z hráčů Dynama tam sestřelil Jana Košťálka, no a byl to opět Jan Kolář, který je v tomto zápase zatím hodně nedisciplinovaný. Tady by Jan Kolář už měl začít trošku přemýšlet a hrát takticky, ale nedá se nic dělat, takže bohužel pro Dynamo je tu další přesilová hra pražské Sparty, no a uvidíme, jak s ní tentokrát dokáží hráči Sparty naložit. Kalina nedostal se dobré střele, nyní Rohlík, stále Rohlík, Mikuš, Juraj Mikuš nabírá rychlost, zkusí ještě vystřelit, ano, je to tak, Juraj Mikuš to stihl před závěrem první třetiny, ovšem našel pouze připraveného Machovského, který zlikvidoval střelu slovenského zadáka. No a to znamená, že pražská Sparta vede po první třetině 1-0. Pojďme se podívat na nějaké statistiky, které také hovoří ve prospěch pražské Sparty, která vystřelila na bránu Konstantina Barulina 7x, zatímco Dynamo vyprodukovalo na bránu spartianského golmana Machovského 5 střel. No a i doba v útoku je o něco málo lepší pro Spartu, která pobyla v útočném pásmu Dynama 3 minuty 8 sekund, zatímco Pardubice byly v útočném pásmu 2 minuty a 45 vteřin. No tak uvidíme, co nám přinese druhá třetina, která bude za malou chvíli začínat. Hráči už jsou připraveni a druhá třetina právě začíná. Samozřejmě stále pokračuje přesilová hra pražské Sparty. A pozor, no tak tady byla veliká chyba Barulina, který tam podle mého názoru poměrně zazmatkoval. No a to znamená, že Lukáš Pech se tam dostal jako slepý k houslím k tomu kotouči, který Barulin absolutně nějakým způsobem nezastihl. No a to znamená, že tedy pražská Sparta využívá i druhou přesilovou hru, tady se na to můžeme podívat. On tam těsně před Barulinem přejel obránce Dynama, což byl s 87 Nakládal, no a Barulina to tam totálně zmátlo, využil toho Lukáš Pech s číslem 23, no a ten poté měl velice snadnou práci. Barulin tam byl dezorientovaný, no a Pech toho dokázal znamenitě využít a posílá svůj tým do vedení 2-0. No tak tohle bude pro Dynamo velice už složité, ale samozřejmě času zbývá ještě hodně. Pražská Sparta je momentálně ve vedení Tipsport Extraligy, tak uvidíme, co s tím Dynamo dokáže udělat. Tady byla dobrá střela Kamary, ovšem trefil pouze svého spoluhráče, což byl tuším Zohorna, který tam schytal dělovku Antonyho Kamary. Zohorna teď dobře splnil obrané povinnosti. Zdráhal, Robert Kousal, kombinuje se Zohornou. Zohorna to bere na svá bedra, Kousal. Dobrá střela Roberta Kousala, která znamená snížení. A Dynamo tedy snižuje na rozdíl jedné branky. Vynikající souhra mezi Tomášem Zohornou a Robertem Kousalem, která Dynamu přináší velmi důležitý gol. Tady se na to pojďme podívat. Skvěle tam Tomáš Zohorna na sebe přitáhl několik obránců pražské Sparty. No a Robert Kousal tam měl celkem dost klidu na zakončení a to se také projevilo, neboť Robert Kousal zavěsil opravdu velice dobře. A Matěj Machovský nezareagoval na pokus pardubické devadesátky. Němec. Stále Němec pokračuje ve svém tažení.
Horák dobrá střela Romana Horáka a skvěle teďka Barulin, který vyrazil kotouč. Forman byl obrán opu Kousalem, ten nahazuje za bránu Machovského, tam bude nejrychleji Kalina, takže to znamená, že je pískáno zakázané uvolnění. Hra se tedy bude stěhovat před bránu pardubického golmana Barulina. Tam už je připraven se 79 Zohorna, a to úspěšně Mikuš. Tady má volného Kousala, který je v dnešním zápase velmi aktivní. Stále Kousal, dobrá nabídka před bránu Kamarovi, ovšem kanadský útočník nedokázal zachytit tuto přihrávku. Dynamo ještě udrželo kotouč, ovšem musí založit akci znovu. Zohorna opět. Tomáš Zohorna ukazuje svoje kvality. Zohornova střela a Matěj Machovský je připraven ve své svatyni. Ale Tomáš Zohorna ukazuje, že byl velice dobrým nákupem pro Dynamo. Zohorna samozřejmě několik sezon už v Pardubicích působil, takže to je vlastně staronová posila, no a myslím si, že bude pro Dynamo velice důležitý ve zbytku sezóny. Výborně, teď Blimo, ale Machovského nedokázal překonat. To byla velice lehkovážná rozehrávka, kterou dokázal vystihnout Matěj Blimo, ovšem už nedokázal lépe zakončit. Nakládalová pumelice. Velice prudká střela nakládala, která dokonce znamená, že kotouč je až za bránou Barulina. Pozor na Rouska! Rousek, Košťálek, Matuš Sukel, výborně Poulíček se o něho postaral. Sukel a to je gól! Matuš Sukel našel jednoho ze svých spoluhráčů, byl to konkrétně Lukáš Rousek s číslem 10, který dokázal tuto nabídku Matuše Sukla náramně využít, pojďme se tady na to podívat, no a Barulin byl opět bez šance, no a zase byla to trochu vina Jana Koláře, který si měl hlídat Lukáše Rouska, ovšem neučinil tak, no a dá se říci, že Jan Kolář je v tomto zápase asi nejslabším článkem Dynama, protože zápas Kolářovi příliš nevychází, no ale to se prostě někdy stane. Uvidíme, zda Jan Kolář dokáže ještě své chyby nějakým způsobem napravit. Kalina, Horák, nakládal, Horký, stále Luboš Horký vymýšlí co s kotoučem, Tibor, ovšem akce přerušena, neboť je pískaný offside, hráči Dynama si nedokázali pohlídat svá postavení, no a to tedy znamená, že se hra bude stěhovat do středního pásma, tam je připraven Roman proti Horákovi. Horák úspěšný, Kalina, Michal Řepík, Dialoga ho musí hlídat, ještě Forman! No a Barulin měl trošku problémy, protože ta střela byla stečovaná a hodně se zpomalila, ale Barulinovi to problémy udělalo a tady je veliká šance Luboše Horkého, který ovšem nedokázal ve slibné situaci překonat Machovského, no a naopak Ondřej Roman je poslán na trestnou lavici, no a to znamená tedy, že Sparta si zahraje třetí přesilovou hru v tomto zápase, i když ten zákrok Romana se mi nezdál úplně tak surový, že by se muselo vylučovat, ovšem stalo se, takže Dynamo musí přežít další oslabení Dialoga. Poulíček, Ondřej Rohlík, má tady rozjetého, nakládal a nakládal, hledal někoho ze svých spoluhráčů, ovšem nenašel, Dialoga. Nepřesná přihrávka Marka Dialogy znamená, že u kotouče jsou hráče Sparty, kteří nahazují za bránu Barulina, tam je nejrychleji nakládal, který přikopává bruslí kotouč Dialogovi. Poulíček, nepřesná rozehrávka Patrika Poulíčka znamená, že u kotouče je Miroslav Forman, nyní už Pech. Pechův pokus, výborně Barulin, ale pozor ještě na kotouč, který zůstává před bránou Dynama. Dialoga, Rohlík, Bliml, Poulíček. Nachází Rohlíka, Rohlík nedokázal vystřelit, výborně Košťálek. Na poslední chvíli zabránil Ondřej Rohlíkovi, aby zkusil vyprodukovat pokus na bránu Machovského. No a Miroslav Forman už také nestihne nic vymyslet, neboť zahoukala siréna, která ukončuje dění druhé třetiny. Hráči už se nám tady stěhují do kabiny, jak můžeme vidět. No a my můžeme konstatovat, že Sparta má zatím zápas stále ve svých rukou, když vede
na svém domácím ledě 3-1. Pojďme se podívat, jak to vypadá se statistikami. Sparta je stále o něco málo aktivnějším týmem, když vystřelila na bránu Barulina 12krát, zatímco Dynamo prověřilo Machovského 9krát. Ovšem, doba v útoku se nám oproti první třetině výrazně změnila. Pardubice byly ve druhé třetině aktivnějším týmem, ovšem na skóre to až tak vidět není, bohužel pro Dynamo, no ale uvidíme, co nám ještě přinese třetí třetina a zda Pardubice dokáží s tímto zápasem, který se pro ně nevyvíjí zatím příliš dobře, ještě něco udělat. Třetí třetina bude za malý moment začínat navazování Zohorna, proti němu Horák. Roman Horák byl úspěšnější, Řepík, a to je gól! No tak to se na to podívejme, fantastický vstup pražské Sparty do třetí třetiny, když Michal Řepík překonává Konstantina Barulina. No a to znamená, že Sparta už se dostává do vedení 4-1, takže vede o 3 branky a to bude už pro Dynamo velice složité s tímto zápasem něco udělat. Samozřejmě Sparta je v tomto zápase favoritem, no ale Dynamo jí chtělo zazlobit, zatím se tak nevede, ovšem uvidíme. Ještě Horák, pozor ještě na Řepíka, další pokus spartianských hráčů a tentokrát je Barulin, hasí celou situaci. Hra zůstane před pardubickým golmanem, na vazování je už připravený Tomáš Zohorna a Roman Horák. Zohorna uspěl v tomto minisouboji s Horákem, kousal. Kotouč mu byl vypíchnut a pozor na Formana, který bleskovou střelou zkusil nachytat Konstantina Barulina, ovšem ruský golman tentokrát zasáhl velice pohotově. Tady máme ještě Michala Řepíka, který tam dohrál jednoho z pardubických hráčů. Na vhazování už Zohorná, ovšem tentokrát neuspěl. Horák. Stále Horák, výborně zdráhal, který připravil Horáka u Kotouč, ale pozor ještě na Řepíka, Horák! No a pražská Sparta má teď velice velký tlak, no a Dynamo neví kudy kam, co teďka Mikuš. Byl připraven o Kotouč, Juraj Mikuš, teď Ondřej Němec, Formán. Stále Formán! Zdráhal si až přišel na Miroslava Formana, který tam velice dobře pokračoval, ale pozor, Matěj Blibl snižuje na rozdíl dvou branek, výborná souhra pardubických hráčů, tuším, že to byl Matej Pavlovič, který přihrával Matěji Blimlovi, ne, tak je to Patrik Poulíček s číslem 44, který výborně našel rozjetého Matěje Blimla s číslem 18, no a Bliml s touto nabídkou naložil skvělým způsobem a překonal spartianského golmana Machovského, no a Dynamo má ještě malou šanci s tímto zápasem něco udělat, tohle byl velice důležitý gol pro Pardubice. Na vazování Poulíček ovšem neuspěl. Němec, dobrá střela Němce, Barulin ovšem nemusel zasahovat. Kolář daleko se nedostal, znovu Němec. Rousek, Rouskův pokus, Barulin vyráží svojí vyrážečkou. Nakládal, výbornou žabičkou našel Pavloviče, ovšem ten je se svojí akcí přibržděn, stále ale Pavlovič, Poulíček, Patrik Poulíček, hledá si prostor na střelu, ovšem našel pouze spartianské hráče, ale ještě Poulíček, dokázal se tam dostat k odraženému puku a dokázal jej vystřelit, ovšem Machovský zůstal pozorný. Tady se pojďme podívat na tvrdé dohrání Mateje Pavloviče, který to tam pořádně schytal od jednoho z hráčů pražské Sparty, no a podívejme se, tak tohle bylo velice tvrdé opravdu, protože Matej Pavlovič nebude schopný v zápase pokračovat. Pajdal tam jak postřelená srna, no a to tedy znamená, že Pardubice přišli o jednoho ze svých důležitých hráčů. To je velká škoda, že Matej Pavlovič v tomto souboji utrpěl nějaké zranění, jak se zdálo. Pozor ale teďka na velice dobře rozjetého Tomáška, skvěle Bučko. Co teď Horký? Horkého pokus a Machovský dokázal tuto střelu zlikvidovat, i když si i myslím, že to Horkému úplně nesedlo, tak jak by si asi představoval. Dialoga. Tohle byla špatná rozehrávka Marka Dialogy, která znamená zakázané uvolnění, takže se hra bude stěhovat před bránu
pardubického Dynama. Tam už je připravený Ondřej Rohlík s číslem 15. Ovšem neuspěl. Košťálek, Řepík, Formán, stále Formán, výborně Bučko, ještě Polášek, Formán, Formanův pokus, netrefuje bránu Konstantina Barulina, Horký, Pochobratský, Michal Pochobratský stále pokračuje ve své akci, Horkého hledal, Michal Pochobratský ovšem nenašel, ale myšlenka velice dobrá, Řepík, výborně si na něho počíhal Martin Bučko, ve spolupráci s Rohlíkem Řepíka odstavili od kotouče. Horký. Tohle byla šance, kterou měl Michal Pochobratský, ovšem pardubická 22 s ní nedokázala lépe naložit. Formán, výborně Mikuš, Horký, Mikuš, Bučko. Pardubice teď trošku stupňují svůj tlak. Pochobratský nedokázal vystřelit. Kalina, Lukáš Rousek. Stále Rousek, no a pozor, byl zastaven nedovoleným způsobem, kdo pak se nám to z pardubických hráčů provinil a vypadá to na Roberta Kousala s číslem 90, který zastavil Lukáše Rouska nedovoleným způsobem, no a tentokrát to bylo, myslím si správně, odpískáno, protože Robert Kousal tam podrazil Lukáše Rouska, no a zaslouženě si odpikává dvouminutový trest. Polášek, dobrá střela Adama Poláška, ale výborný zákrok Barulina. Co teď ještě Zohorna? Stále Tomáš Zohorna, ovšem bylo toho na něho moc. Nedokázal se prosadit, ale pozor tady na tu velkou šanci. No a Sparta zatlouká definitivní hřebík do rakve pro Dynamo, protože tohle byla velice dobře sehraná akce, na kterýmž konci byl Lukáš Pech, který vsítil druhý gól v dnešním zápase. No a to vypadá, že na 99%, řekl bych už možná i na 100%, Dynamo z dnešního zápasu neurve ani bod, bohužel. Co teď ještě Formán? No a podívejme se, tady byli velice špatně rozebraní hráči, no a Roman Horák ještě dává gól, no a pro Dynamo to je velice hořký konec zápasu, tady úplně nesmyslně byli tři hráči u Michala Řepíka, no a Roman Horák byl před bránou Barulina naprosto volný, tady to můžeme vidět, no a tady byl ruský brankář naprosto bez šance, jeho spoluhráči ho tam nechali na holičkách, no a Sparta tedy ještě dokázala navýšit svůj náskok, už dokonce na rozdíl 4 branek, navazování Zohorna ovšem neuspěl, Polášek, stále Polášek, ještě šance, kterou měl Forman, ovšem tvrdě ho tam odstavil, nakládal. Zohorná zkoušel najít Kousala, ovšem ten se nedokázal ke kotouči dostat. Nakládal, vypíchl kotouč Horákovi, ovšem to bylo to poslední, co se v tomto zápase stalo. Tady máme Matěje Machovského, který se raduje se svými spoluhráči, neboť Sparta na svém domácím ledě poráží pardubické Dynamo 6-2 a bere z tohoto zápasu tedy tříbodový zisk. Pojďme se podívat, že třetí hvězdou zápasu byl vyhlášen Lukáš Pech, který dokázal dneska vstřelit 2 góly do sítě pardubického Dynama. Druhou hvězdou zápasu se stává Michal Řepík, který si v dnešním zápase připsal 1 gól a 1 asistenci. No a první hvězdou zápasu je vyhlášen Roman Horák, který dokázal skórovat 2x a ještě si dokázal připsat i 1 asistenci. Pojďme se ještě podívat, jak to dopadlo celkem na střely. Tam Sparta dokázala vyprodukovat nakonec 21 pokusů, zatímco Dynamo 13. Takže asi zasloužené vítězství pro Spartu, i když Dynamo bylo, myslím si, velice slušným soupeřem. Dlouho to bylo o gol, o dva, Dynamo mělo několik šancí, ovšem nedokázalo je proměnit. No a nakonec tedy podlehlo pražské Spartě 2-6. Takže tohle bylo z dnešního zápasu všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo rovněž také. Věřím, že Dynamo dokáže pražskou Spartu potrápit více než já tady ve virtuálním prostředí, ale to samozřejmě uvidíme. Ale myslím si, že by to mohl být vyrovnaný zápas. Tímto se tedy pro dnešek s vámi loučím a u dalšího zápasu s pardubickým Dynamem. Čau!